ประเทศอะไรมาอีกPořádně, pojď, ej, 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 raz, dva, tři, raz, dva, raz, dva, raz, dva, hej, hej, hej. Neboj, vyrosteš, bude to dobrý. Pojď, dáme si to ještě jednou. Neboj se, pojď. Pojď, ještě jednou a přesněji. Tak, neboj, ono ti to jednou půjde. Tak, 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 porádě. Tak co, Ado, jak ti to jde? Jak ti to jde? No super. Jsi šťastný? Jsi šťastný?